sčítání a čítání dvojciferných čísel strana 45 cvičení 2 přečteme si zadání vyřešte slovní úlohy zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je přečteme si zadání slovní úlohy loupežník kruťas oloupil 56 pocestných loupežník moula oloupil 12 pocestných a loupežník snaživec oloupil 27 pocestných Úloha A, kolik podcestných bylo celkem oloupeno. Zajímavá úloha, tak si uděláme zápis této trestné činnosti loupežníků. Takže kruťas, kručas. Jak, jak se snažil, 56 podcestných, moula, moula, 12 podcestných a snaživec, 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 27 pocestných. Tak, potrhneme jejich trestnou činnost, protože olupování není nic chválihodného a za A máme počítat co? Kolik pocestných bylo celkem oloupeno. Takže to bylo 56 od kruťase plus 12 od mouly a plus 27 od snaživce. Takže máme dvě možnosti, jak to vypočítat. Z paměti anebo pod sebe. Zkusíme to obojím způsobem. Tak já si to tady do toho volného místa 56 plus 12 dodržuji sloupeček jednotek a desítek. Při zápisu 27 napíši pod sebe. Ještě si vemu pravítko, potrhnu a počítám od jednotek ze spoda nahoru. 7 plus 2 rovná se 9, plus 6 rovná se 15, pětku zapíši, jedničku přičtu, 1 plus 2 jsou 3, plus 1, 4, plus 5, 9. No a teď to zkusíme ještě v hlavě. Tam se to prý lépe počítá, když se nejdříve při, Připočítají všechny desítky a potom jednotky. Takže 56 plus 10, 66 plus 20, to je 60, 86. Já si to tady napíším. 86 plus 2, 88 plus 7, ano, 95. Takže kluci loupežnický oloupili 95 lidí pocestných. Ano, celkem bylo oloupeno 95 pocestných. Tak jdeme na další. Co je za B? Kolik pocestných ještě musí loupežníci dohromady oloupit, aby mohli oslavit z tého oloupeného? No tak ten se bude opravdu mít, když bude vědět, že té oloupený. Tak já si to teda trošku znázorním. Takže chtějí oloupit, 100 lidí a už 95, to je ta část, oloupili. Jaká je ta neznámá část? To jsme už někde takhle něco podobného dělali. Takže já, když od toho celku odečtu známou část, dostanu neznámou část. Takže 100 minus 95 rovná se. Tak, také. Víte, že je to 5, že jo? Hm. Ale my si to napíšeme ještě takhle pod sebe. Abychom si zopakovali písemné odčítání. Tak, 5 a kolik je 0? Nejde, musím si počít desítku. 5 a kolik je 10? 5. Vrátím, k desítkám, či je 10 a kolik je 10 a 0 a vepředu se 0 nepíše. Je to 5. Takže ještě 5 pocestných. Loupežníci musí ještě dohromady oloupit 5 pocestných, aby dosáhli té stovky. Tak a C, kolik pocestných oloupil snaživec a moula. Tak se na to podíváme. C, snaživec a moula, 20. 7 plus 12, tak to vypočítáme v hlavě. 27 plus 10, 37 plus 2, 39. To dva kumpání oloupili 39, ano, po cestných. Výborně, napište si tam odpovědi k zadání, vytvořte další úkoly a vyřešte Takže můžete sčítat další dvojice. No, a zatím mě nic jiného nenapadá. Třeba víte o někom, kdo opravdu olupuje, no tak mu to spočítejte. Ale nejenom na papíře, ale aby za to byl potrestaný.